Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru Kerbal Space Program a dneska se podíváme na měsíc. Samozřejmě to nebudeme dělat úplně normálně, protože jsme na začátku naší kariéry a nemáme k dispozici všechny možné věci. Kdybychom měli všechny možné věci, tak se tam dostaneme bez problému, postavíme tam baseku a děláme tam krucifix, vozíme tam nějaké zákazníky na dovolenou. To ne, my jsme zatím na začátku a moc toho nemáme, já jsem rád samozřejmě trošku za kamerou. Nicméně v první řadě se musíme připravit a podívat se, kde je vlastně měsíc. Takže tohle je planeta Kerbin. Těší mě, je to krásná planeta, země našeho původu, no a když se poté podíváme, tak přímo tady je měsíc. The Moon. A tady tenhle měsíc nabízí hnedka několik možností, což znamená, v minulém pohledu jsme se dívali na to, že je třeba získávat informace z různých zón. No když se podíváte na měsíc, tak tady máme krátery, máme tady menší krátery, máme tady polární kruh, potom tady jsou nějaké drápky a tak dále. Je tady zkrátka spousta věcí, které si můžeme podívat. No a poté, když si odzoomneme ještě dál, Země, nebo planeta Kerbin má ještě jeden měsíc a to je Minmus. A to je další planeta, na kterou se nebudeme dívat dneska, ale je to zase zóna, kam můžeme jít. No a poté, pokud budeme úplně drsní, tak se dostaneme i na tady máme koku, jestli na to neznáme objekty. No tak to je dělo. V každém případě dále je tady samozřejmě celý solární systém, je tady Eve, je tady Moho a je tady Dres, no a hlavně, dámy a pánové, je tady všema oblíbená Duna, nebo Dina, těžko říct. V každém případě tahle planetka je planetka, na kterou, když se dostaneme, tak jsme úplně největší kabrňáci, protože každý, kdo se dostane na tuhle planetu, tak jak kdyby splní ten tutoriál Kerbal Space Program. Takže zatím jsme úplní amatéři. V momentě, kdy přistanete na téhle planetě, komunita Kerbal Space vám uzná, jo, dobrý, zahrál sis. A to jsou desítky a já mám odehráno 105 hodin. A ještě jsem tam nebyl. Ale možná, dámy a pánové, se nám to podaří. Tentokrát se nám to podaří. V každém případě, my máme zatím. Bylo zajímavé. Máme zatím velmi omezené prostředky. Když se podíváme na naše vehicle assembly, tak vidíme, že v tenhle moment nemáme k dispozici. Jako samozřejmě, ano, šlo by to. Nicméně máme motory, máme dekupléry, máme různé. Mám za to, že tohle to SKSko, SASko, ano. Ano, to je dobrý, to je super, to se bude hodit. V každém případě my to uděláme velmi jednoduše, nebudeme začínat tím, že budeme posílat člověka, nebo Kerbala v tomhle případě, ale pošleme drona, protože je to mnohem jednodušší. Když tam přistaneme, tak samozřejmě nebudeme moc udělat všechny experimenty a tak dále a hádám, že nebude to asi úplně tak dobré, co se týče vědy. Nicméně, dříve než tam pošleme člověka, tak je lepší tam poslat drona, protože když tam dron umře, tak se nic nestane. No a my máme dvě možnosti, a to je možnost číslo jedna, což je tady ten probobidone okto, anebo je to tady tenhle stejputník. Máme teda dvě možnosti, které si můžeme vybrat. Takže když se podíváme na data, tak vidíme, že on umí odesílat data, vyžaduje nějaké ty záležitosti a dokonce může se dostat na kerbne, což Bůh ví, co znamená. A tenhle toho umí evidentně trošku více. Teď si úplně si myslí, v čem je rozdíl. Který je dražší? Tenhle je dražší. Tady tohle je Remote Pilot Assist Available Hibernation Mode Resource Race 01. Tady tenhle má 0001, ten má lepší, to znamená, tenhle je podle mě lepší na sondy. Protože on má lepší. No vyzkoušíme, takže v každém případě, my teďka nebudeme stavit loď, ne. My nejprve musíme zjistit, jestli to vůbec bude možné udělat tady tuhle záležitost. Tak v první řadě se podíváme na baterie. Protože baterií tady máme poměrně dost. Dáme tady baterku, jenom aby jsme vyzkoušeli. No a teďka hlavně vědu, protože my musíme zjistit, zdali já tu vědu, kterou já tam získám, vlastně budu moc odeslat. Nalepíme tady barometr, nalepíme tady teploměr a hlavně nalepíme anténu. Nalepíme tuhle anténu, protože tahle, jestli se nepletu, tak by to mělo být zhruba lepší. Je to velká anténa, měla by být asi dobrá. Bohužel je fakt velká, to znamená, že to bude muset nějak vyřešit. No a to je náš experiment. V téhle hře budete dělat spoustu experimentů, než se vrhnete do samotné akce, protože nechcete jít na měsíc, přistát tam a říct si, a kurňa, ono to nejde. No tak nic, znova. Takže, tohle je neřízená jednotka a my teďka potřebujeme teda zjistit, můžeš vzít data teploměru? Můžeš, výborně. Super, můžeš vzít data tady barometru, můžeš, výborně. A teďka, když já je odešlu, můžeš je odeslat, natáhne se anténa a odesílá se. Takže to vypadá, že to opravdu funguje. Můžeme to teda takhle udělat. Co znamená, ono to žere strašně hodně energie, odesílání dat, nicméně já jsem se na to připravil, takže to zase takový problém nebude. Nedostaneme z toho podle mě žádnou vědu, protože sakra práce, tyhle experimenty už jsem dělal tisíckrát. Co ještě jeden experiment předtím, než se podíváme. Než se uděláme, tak to je, mě by zajímal Materials Bay, protože to je velká soustava různých vědeckých nástrojů a aparátů, které přinášejí největší počet vědy, logicky. Co znamená, pokud se nám podaří z tohohle provést experiment a odeslat ta data, tak máme poměrně dobře vyhráno. Takže uděláme test, co znamená observe,
Ono se tady vyjede spousta počítačů, něco se měří a můžeme ty data odeslat. Otázka, můžeme? Ano, jakmile to odešleme, tak tenhle počítač už nebude použitelný. Transmit. A vypadá to, že to funguje. Odesílá se spousta dat. Je to velmi, ano, vypadá, vidíte tady tohle? Ano. To znamená, že anténa vyplivla varování, došla energie. Ale odesílat data to může. Nicméně to samozřejmě není tak efektivní, jako kdybychom si ty data vzali a odnesli si je zpátky na zem. Nicméně je to mnohem snazší na začátek, v tom ohledu, že my nemusíme toho člověka, kterého tam máme, dostat zpět. Nám bude stačit to, když tam přistaneme, uděláme nějaké aparáty, změříme nějaké ty záležitosti a máme hotovo. Takže, dámy a pánové, jdeme na věc. Jdeme si postavit loď. Takže v první řadě víme, že budeme potřebovat to, ten počítač, který to bude řídit, což je tady tahle záležitost. Dále nebudeme potřebovat padák, což je fajn, ale budeme potřebovat nějaké ty baterie. Což znamená, já udělám jednu věc a tady je service bay, což je prakticky, co jsou prakticky takové prázdné dvířka, do kterých můžeme dát spoustu věcí. A tady můžeme dát, mám za to, můžeme na to dát baterie, ano, můžeme tady dát dvě baterie, což bude mnohem snazší a zároveň tady můžeme tady dát tři baterie, bude to... Jako... Hádám, že to bude stačit. Tři baterie. Kolik máme teda energie? Podíváme se, má tohle, každá má 200, což je v pohodě, podle mě bohatě stačí. Zavřeme. Dále budeme určitě potřebovat fotovoltaické panely, neboli klasické panely na generování energie. To jsou ty nejzákladnější, kdy prakticky dopadá sluneční záření a vzniká elektřina nějakým způsobem, ještě to nemám úplně zmáknuté. Takže tohle je to, co bude přistávat. Dále, kdyby se nám to podařilo, tak já bych byl velice rád, kdybychom tam dostali tuhle věc. Ale tahle věc, když se na ní podíváme, tak zjistíme, že je velmi těžká. Kde to máme? Ano, váží 0,2 tuny, což má 200 kilo. Když se podíváme třeba na baterky, jo, když se podíváme na baterie, tak zjistíme, že jedna baterie, počkej, to můžeme se z okolností podívat tady, to bude asi efektivnější, váží 0,01, což znamená, tahle věc je velmi těžká a každý gram se počítá. Nicméně tohle je opravdu něco, bez čeho já nechci letět. Takže tohle vezmeme. Dále budeme potřebovat další vědecké nástroje, což jsou minimálně, řekl bych, že tři Goo kontejnery. Budeme potřebovat tři teploměry, počkej, budeme nahoře sestupovat, deep vesmír a možná dám čtyři, jak tak na tím přemýšlím. Víte co, uděláme to jinak. Uděláme tady po jednom. Tak. Nážeme tady čtyři, je to trošku neefektivní a neaerodynamické, ale ticho! Já totiž nevím, jestli počítač to umí restartovat, což si myslím, že neumí. Vyzkoušíme. Tak. A plácneme na to solární panely. Někam. Kam bychom mohli dát ty solární panely? No asi by bylo úplně super, kdyby byly někde dostupné. Hlavně budeme potřebovat ještě anténu. Řekli jsme teda, že zvolíme tuhle anténu. Trošku ji otočíme, ne tímhle směrem, ale otočíme ji to otáčení v kerbalech, to je vždycky horor. Takhle ne. Takhle ne. Takhle ne, takhle, konečně. Tak, tohle je naše záležitost, naše anténa. Já ještě tady rovnou umístím nožičky, protože budeme je potřebovat, proč je to ten symetrický mod takhle rozbitý. Co jsem s tím proboha udělal? Ne, já potřebuji udělat tohle. Symetrický mod nechci takhle. Tak, hurá. To znamená, dáme tady nožičky, plácneme je zhruba někam sem, ať mi to nerozbije ty teploměry. To by mělo být v pohodě. No a tak teda vypadá naše loď. Bohužel, naše solární panely, které máme, jsou jenom, doslova jsou to panely. A to je problém, protože já je nemůžu natáčet. Oni budou prostě takhle přijímat energie. To znamená, že já je dám takhle a to myslím, že stačí. Takže tímhle budeme sestupovat na měsíc. Samozřejmě ne s tímhle, protože tady nemáme žádné palivo, možná to ještě zahodím. Kolik vážíme? Vážíme skoro tunu. To je problém, protože to je fakt hodně. Tohle váží ultramoc. Takže uvidíme. V každém případě uděláme si malinkatý experiment, dříve než se zase pustíme do mise, tak uděláme pokus, jestli všechno funguje. To znamená, tahle záležitost, otevřeme si baterie, vidíme, že máme 610, což je super. V tenhle moment teda změříme data a odešleme je. Ono se vytáhne anténa, začne se odesílat, začne to klesat, ale zároveň vzhledem k tomu, že tady máme fotovoltaické panely, tak se to zase začne načítat. Výborně, pomalu Elistě se bude doplňovat. A teďka otázka znova, můžeš to použít znova? Vypadá to, že můžeš. To znamená, že on nepotřebuje, on to může poslat znova. To znamená, že já když dám log, tak to hnedka můžu odeslat. Super, nepotřebuji čtyři. Jak je to s tímhle? Můžeš odesílat data starý tohohle chudáka? Vypadá to, že jo, a má to 10 mitů. Ano. Data odesíláme. A máme to. Takže to je všechno funkční, to je fajn. Nicméně tady tahle velká záležitost, která mi dá spoustu vědy. Si úplně si myslí, jestli chceme. V každém případě to bude zhruba stačit. Takže víme, že to funguje. Funguje to velmi dobře. Funguje to krásně. Vůbec se toho nebojím. No a teďka přichází ta správná sranda, kdy my musíme tu loď postavit. Musíme ji dodělat. Takže víme, že trošku to optimalizujeme. Tohle nepotřebujeme.
tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme a stejně tak nepotřebujeme ani tyhle záležitosti. Samozřejmě, kam jsem to probohal, samozřejmě by bylo mnohem lepší, kdybychom, samozřejmě by bylo mnohem lepší, kdybychom tam posílali člověka nebo Kerbala, ale to asi nevadí. Tohle věci nejsou asi tak těžké, jsme víceméně žádnou váhu neušetřili. Teďka budeme potřebovat ale samozřejmě sestoupit na povrch planety, což v tomhle případě je měsíc. A my se teda podíváme, kolik to zhruba budeme mít, když přidáme motor. A tady přichází na scénu první modifikace a poslední modifikace, kterou já používám, která se jmenuje MacJab. A je to modifikace, která nemění hratelnost, no prakticky nemění hratelnost, spíše vám dává informace. Já ji aspoň takhle používám. Zavřeme ji, dáme ji sem, nalepíme ji tady. A co mi to ukáže, je, že mi to ukáže data. Kolik mám, tenhle momentu mi to ukáže, kolik mám vlastně... To je energie. Uděláme si ještě tady, počkej, to hodím nahoru. Kolik mám vlastně toho paliva? Teďka mi to říká, že nemám nula paliva, což je logické, protože tam nemám nic, ale když na to přilepíme motor, tak mi to řekne, že mám ve váku budu mít celkem 1843 delta V. Což znamená, že já budu moct poměrně efektivně brzdit s tímhle. Velmi dobrá loď. Pokud s tímhle přistanu, tak máme vyhráno. Nicméně, tohle samozřejmě bude trošku problematičtější, protože já s tímhle nikam nedoletím. Teďka zaděláme tyhle ty věci, ano, teďka to nebudeme potřebovat. No a teďka na to musíme nalepit víceméně loď, která to tam dostane. A to bude ta velká sranda, protože jsme těžcí, jsme hodně těžcí. No a teďka musíme vymyslet, jak to uděláme. Naštěstí máme už odemčeno spoustu věcí, já už jsem toho odemykal hodně. V první řadě budeme potřebovat nějakou vesmírnou fázi. To znamená coupling. Tady dáme dekupler, který je víceméně rozdělovač. No a pod to, že svý dekupler, ano, musel jsem to říct, pod to dáme palivovou nádrž, která má celkem 360 liquid fuel a oxidizeru, protože to palivo musí mít nějaký ten kyslík, aby to vůbec mohlo fungovat. No a teďka se pobavíme o tom, jak vypadá ta moje druhá stage. Hnedka mi tady naskočila, vidíte, že je tady nová, aktuálně nemá žádnou sílu, proč? Protože nám chybí motor. A teď se musíme rozhodnout, který motor tady nalepíme. Nalepíme tady tenhle motor, který nám dá 2001, nebo tady nalepíme tenhle motor, který nám dá 2500. To je otázka. Je to velmi jednoduché, vy si říkáte, no tak ten co dává víš. Problém je v tom, že každý z těchto motorů funguje trošku jinak. Tady tyhle motory, jediná věc, která by vás měla zajímat u motoru je thrust, neboli síla. Potom je to specifický impuls, ale budeme se bavit o tom engine ISP. Tam vidíte dvě hodnoty, 250 ASL a 320 WAC, což znamená jakási efektivita, kterou ono to má ve váku a kterou to má v atmosféře. Což znamená, tenhle má 250 v atmosféře, tenhle má 265 v atmosféře, tenhle má 320 ve váku, tenhle má 310 ve váku. Ale tenhle má 345 ve váku a tenhle je velmi efektivní, což znamená, pokud pošleme pokud chceme cestovat ve vesmíru, tak bude vážně potřeba, aby jsme využívali to palivo co nejlépe. A to je přesně takhle. My tady dáme tenhle motor, který bude sloužit. Trošku uděláme overkill. Já v téhle hře mám většinou velkou radost z toho, když my můžeme přehnat tuhle záležitost a udělat to na jistotu, než prostě tady škudlit. A vzhledem k tomu, že hrajeme kariéru, tak nám to vůbec nezáleží nám na nějaké hmotě nebo na něčem, na nějaké peníze, ne vůbec. Takže co my teďka uděláme, je, že dáme tady další motor, ale tentokrát tady dáme tenhle motor, který není zas tak efektivní, ale umožní nám poměrně hezky manévrovat. Vzhledem k tomu, že nebudeme mít pilota, bude to fajn. Takže máme tady dva motory. No a teďka víme, že v tenhle momentě, když to sečtem všechno v ideálním případě, máme 2500, 1000 a zhruba 2000, což nám dává zhruba nějakých 5000. Tohle nestačí, protože s tímhle bychom se nedostali ani z atmosféry. Teďka budeme potřebovat udělat jednu věc, a což je celkem zajímavá věc, která se říká Asparagus, a tady tahle záležitost je prakticky systém několika nádrží, které vedou do dalších nádrží. V podstatě já udělám tu věc, že já tady dám jednu nádrž, nalepím tady nádrž, nalepím tady druhou nádrž, a to je celé. Ten Asparagus spočívá v tom, že já vezmu palivovou nádrž z těchto velkých raket a načerpám to do té hlavní. V podstatě nejprve dojde palivo v těchto, ne respektive, tady nejdříve dojde palivo, tady nejdříve dojde palivo, potom tady a tady, já to odhodím a tahle má plnou nádrž. Tohle je systém Asparagus, který byl vytvořen v Kerbalu, v reálné fyzice se to nepoužívá, nicméně zajímavým způsobem to v Kerbalech funguje fantasticky. A my tady zvolíme tenhle motor, který má lepší thrust v atmosféře. No a teďka, když si uspůsobíme veškeré zážej, což znamená, ať zapnou tři motory, potom se odhodí tohle, potom se odpálí tenhle, ano, potom se zapne tohle, ano, tak vidíme, že ve finále
totál máme 7407 metrů za vteřinu. Aby jsme se dostali na měsíc, tak tohle bude stačit. Já vám teďka tady promítnu, teda pokud nezapomenu, promítnu mapu, což není metro, ale je to víceméně kolik potřebujete na sestup a vzestup. Nicméně s tímhle bychom se podle mě dostali i zpátky, jo. Tady mám totiž hodně paliva. Nicméně chci to ukázat, že to funguje i takhle. No a v tenhle moment teda myslím, že máme hotovo. Teďka už musíme dodělat jenom pár detailů, což jsou křídílka. Tyhle křídílka jsou sice na letadla, ale já je rád používám, protože se poměrně hezky s nimi manévruje. Počkej, já to budu potřebovat i na tu druhou stranu, aby jsme měli tady křídílka, tady dáme další dvě křídílka a máme poměrně hezkou loď. Mám za to, že by tohle mělo fungovat. Teďka ještě jedna poslední kontrola, jestli teda máme všechno. Máme vědu, máme baterie, máme solární panely, máme přistávací modul, máme motor. Máme motor, tady je. Máme experimenty, máme rakety, máme je propojené, hotovo. Měsíčník, tohle se jmenuje měsíčník, je to počítačem řízený měsíčník, takže my se tuhle loď nebudeme snažit získat zpátky. V normálních okolnostech byste chtěli udělat jednu věc a to je vynasnažit se dostat tohle zpět. No a my teďka uložíme a jdeme vypustit. Nebude to nic těžkého, protože tyhle manévry už jsme dělali. Samozřejmě já už jsem dlouho nevzlétával na orbitu, takže to bude poměrně problém. Nicméně ideální případ je vzletět a hnedka na měsíc. Nicméně tím ideálním případem je, teda respektive já to dělám trošičku více safe, a to je v podstatě to, že já nejdříve udělám orbitu a potom z orbity letím na měsíc. Takže tohle bude zhruba stačit. My si zmáčkneme SKS-ko, teda SASko, které mi dá stabilitu. Nastavil jsem si tohle a uvidíme, jestli to poletí. Je velká pravděpodobnost, že to nepoletí, protože nebude dobrý vztlak, no vztlak asi bude dobrý, to neděláme letadlo, nebude dobrá center of mass, což znamená, že budeme se naklánět a tak dále. V každém případě uvidíme, zapneme motory a letíme. Vypadá to teda zatím dobře, nabíráme rychlost a nabíráme výšku, hnedka takhle ze startu pomalu začneme zatáčet a uvidíme, jestli si s tím ta loď poradí. Sledujeme palivo, kolik máme, paliva máme teda samozřejmě dost, protože jsme sotva vzletěli, logicky, a lehce to začneme naklánět, velmi lehce, protože my teďka už chceme ten manévr provést co nejlépe. Samozřejmě, když ho provedeme blbě, tak se nic moc nestane, nicméně ztratíme palivo a to je poměrně klíčové, když tady chceme přistát na měsíci. Takže teďka jdeme na orbit. Vypadá to dobře, podíváme se na náš oblouk, měli bychom být zhruba nějakých 60 tisících, myslím si, že to bude v pohodě. V tenhle moment teda můžeme udělat to, že za chvíli odhodíme naše palivo. Rakety nebudeme potřebovat, tahle má teda plnou nádrž a my se teda můžeme pohybovat celkem hravě. To znamená, jsme ve 4600, dáme trošku víc, ať se dostaneme lehce dál. Zároveň nabíráme rychlost, což znamená, že se pohybujeme 900, potřebujeme zhruba 2200, což znamená, že jde to celkem dobře. Řekl bych, že na tom nejsme nějak bídně. Uvidíme, jestli nám to vyjde. Tak, teďka zastavím motory a naplánujeme si manévr, aby jsme se dostali na orbitu, ať je to jistější. Což znamená, že teďka uděláme manévr, si natáhneme, ať ten periaps není tak nízko. Vypadá to, že letíme trošku křivo, no to nevadí, takhle na chvilku to nevadí. Budeme pálit zhruba minutu, což je trošku problém, protože si nejsem jistý, jak to vyjde s palivem, ale nějakým způsobem to snad zvládneme. Tenhle motor je teda... No, uvidíme, jak to bude s tím přistát. Ale já si myslím, že krucifix, jestli s tímhle nepřistanu, tak jsem fakt špatný. Takže budeme pálit zhruba minutu a 20 vteřin, což dohromady dává zhruba nějakých těch 80 vteřin, což znamená zhruba 40 vteřinu začneme pálit, aby jsme se dostali na orbitu. Uvidíme, jestli nám to vyjde. A mám teda zhruba 30 vteřin, co mi to říká tady. Takže to víme, že nám to nevyjde, začneme pálit teda rovnou. Začneme to teda rozpalovat rovnou. Tím uvidíte, že se nám prodlužuje naše orbita, jsme pořád v dopadu s naší základnou. Si úplně si myslí, jak to bude s odesíláním těch dat z velké dálky, ale hlavně musíme kontrolovat energii. Naštěstí s energií jsme na tom velmi dobře. Za chvilku nám dojde palivo v tomhle. Nicméně tenhle motor, jak jsme říkali, není zas tak efektivní, co se týče pálení ve vesmíru. Ten je úplně nevhodný, ale už to bylo lepší. Takže tady se dostáváme poměrně hezky na poměrně šikmou orbitu, tak to jsem to teda hezky vyhrál, nevadí, to už bohužel takhle dopadá, když se teda přistává. Vypadá to, že jsme dohořeli, oddělíme další část, zapálíme další motor a tenhle motor spotřebovává za A velmi málo paliva, ale poměrně hezkým procedurálním způsobem doplňuje rychlost. Což znamená, že my jsme na tom relativně dobře, no jako tohle není zase taková krása, jak jsem si původně myslel, ale bude to v pohodě. Teďka nabíráme rychlost. Já jsem zapomněl světla! Už vím, co jsem zapomněl. Světla jsem zapomněl. Sakra, jak budeme přistávat, tak budeme přistávat pod mě. I to se dá, samozřejmě. Přistávat pod mě je poměrně v klidu, jo. Záleží, kde si vybereme, že budeme přistávat, jo. Nicméně,
úplně se mi to teda nechce. Takže vidíme, že naše orbita je křivá jako málo co. Nicméně pomalu, ale jistě se dostáváme do bodu, kdy za A bude hotovo a za B dojde palivo. Nicméně palivo máme fakt spoustu, jo. Já jsem to schválně, jak říkám, trošku přehnal, aby to bylo dobrý. A my teďka dokončíme orbitu. Za chviličku nám vyskočí periaps. A zhruba někde tady to máme. A teďka prodlužujeme tady tuhle krásnou velikost a zhruba to máme v 50, tady jsme v 70. A já myslím, že to zhruba stačí. Tak, jsme na orbitě, není to sice nádherná orbita, je to poměrně humus, ale co se dá dělat. Musíme si dát pozor, ať nám nedojde baterie, protože já si úplně nejsem jistý, jak je to s tou baterií. Teďka, máme dvě možnosti, co můžeme udělat. Buď to narovnáme orbitu, nebo letíme rovnou na měsíc. Já myslím, že můžeme letět rovnou na měsíc, který máme tady. Prakticky platí pravidlo, že na měsíc se letí hůř než na Minmus, který je sice nakloněný, ale měsíc z nějakého důvodu je prostě hlupák hloupý. Takže my teďka uděláme to, že přidáme manévr a to prakticky teďka tady budeme pálit a hledáme bod, kdy se protneme s měsícem. Tohle je naše dráha, což znamená, když tady začneme pálit, tak budeme takhle a takhle lítat jako blázen. A když najdeme bod, kde se nám ta naše dráha protne s měsícem, což je přímo tady, tak můžeme se tam dostat. Nicméně tady musíme brát v faktor hnedka několik věcí a to je to, že měsíc se pohybuje. Samozřejmě, když my tam doletíme, tak on udělá kus cesty a za B my můžeme ten manévr na plánovat tak, aby jsme s tím měli co nejméně problémů. Vidíte fialovou dráhu, vidíte spoustu dráh, to je v pohodě. V podstatě se jedná o to, že v momentě, kdy já poletím sem, tak jsem žlutý. V momentě, kdy se dostanu do vlivu gravitačního měsíce, tak jsem fialový. A v momentě, kdy od toho vlivu gravitačního měsíce jdu pryč, tak budu zelený. Nicméně my zelený být nechceme, my se chceme dostat k měsíci. A když se podíváme na měsíc, tak tam vidíme, že ten periapsis je 8848 000 metrů, což je strašně vysoko. Aby jsme to udělali co nejplynulejší, tak uděláme ještě jednu věc a to je, že si srovnáme orbitu. Když se podíváte na moji orbitu, nebo respektive na orbitu mě kolem Země, tak vidíte, že je nakřivo hodně. A to musíme napravit, aby se nám s nás dostalo na měsíc, takže my tady dáme manévr, kterým prakticky my upravíme tu naši zónu tak, aby jsme byli rovně. V momentě, kdy takhle přeskočilo, jste si všimli, že to takhle probliklo, tak jsme prakticky zarovno. Kolik to bude stát paliva? Bude stát zhruba 15 vteřin. Takže to je v pohodě, myslím, že tam se můžeme dostat. Takže trošku posuneme čas, že to je váš největší kamarád. Mezitím se dostaneme na manévr, otočíme se na manévr, paliva máme dost. Už jsme teďka byli mimo slunce, ale teďka se dostáváme zase ke slunci, což znamená, že se nám všechny naše články nabijou. Podíváme se, jestli čirou náhodou nemůžeme udělat rovnou nějakou věc, že bychom udělali výzkum, protože jsme teďka hodně vysoko, takhle vysoko jsme nebyli. Podíváme se, ano, vidíme, že tady máme dokonce 12 dat, takže to odešleme, vytáhne se tady tato nesmyslnost a odešlou se data a stejně tak odešleme teplotu. Samozřejmě přicházíme o nějaká ta data, ale já myslím, že to zvládneme. Tak, odesíláme teda data, podíváme se, kolik by stálo tohle, jestli to teda má cenu. To má 4, tak to ne, to si budeme šetřit měsíci. Tak, teďka musíme za chviličku jít na manévr, což znamená, že zhruba budeme pálit, jakmile bude 7 vteřin. Teďka pálíme. A tím, čím přesněji tenhle manévr provedeme, tím rovnější naše orbita bude oproti měsíci. Takže my se musíme to vynasnažit udělat zhruba nějak takhle. Trošku to ještě upravíme, myslím, že teď jsme to zvládli hezky a jsme rovní, úplně krásně rovní. No a teďka, když budeme hledat manévr s měsícem, tak to bude mnohem snazší, protože my tam nebudeme mít výškový rozdíl oproti němu. My budeme mít poměrně krásný, tak a jak vidíte, že já ten periaps u toho měsíce teďka můžu dostat třeba na 11 km, což je úplně super číslo, protože je to fakt nízko. Samozřejmě já to ještě můžu trošku upravit, já myslím, že kdybychom si dali nějakých takových, a myslím, že těch 11 je celkem v pohodě, když tak na tím přemýšlím, dáme zhruba nějakých těch, 3000, ne, víc, kruci, teď jsem to trošku přepískl. Tady tohle plánování opravdu nepodceňte, protože tady opravdu ušetříte za A spoustu času a spoustu paliva, když to uděláte pořádně. Tak, necháme těch 13 v pohodě. Takže tohle je náš manévr, který budeme dělat. Budeme ho dělat za 6 minut a pálíme minutu 23 vteřin. To prakticky znamená, že to máme 60 plus 20 je 83, takže nějaký 40 vteřin. Takže dáme si opět na manévr. Máme teda baterie, ty se nám nabíjí, to je v pohodě. Počkáme si na poslední minutu, tak 2, 1 a hotovo. Tak počkáme, až se nám naše loď srovná. A samozřejmě, pokud byste teďka měli MacJab, který je přímo tady, tak by vám mohl pomoct třeba s přistáváním a tak dále. Teďka v této fázi ne, ale to teďka dělat nebudeme, protože já to osobně neúplně rád používám. Takže zhruba začneme pálit, aby to bylo přesné.
Takže zhruba teďka někdy teď to odpálím a můžete vidět, když se podíváme, že naše orbita se prodlužuje, protože zvyšujeme naši rychlost, logicky. Tady myslím, není moc co vymýšlet, takže zvyšujeme rychlost, paliva máme pořád opravdu spoustu a teďka uděláme tu věc, že pomalu, ale jistě prodlužujeme tady náš Apoaps, který teďka je ze začátku velmi pomalu, ale čím více se posouváme, tím je to lepší a za chviličku udělá obrovský skok, protože nejtěžší je dostat se z gravitačního pole Země. A my už se blížíme. Máme celkem ještě 3200 delta V, což znamená, máme hodně rychlosti, kterou můžeme utratit, což se bude velmi, velmi hodit. A my budeme provádět celkem 3 experimenty. Jeden ve vesmíru, kdy budeme mimo planetu Zemi, druhý nad měsícem a třetí na měsíci. A tam budeme provádět všechny 3. Proto mám ty 3 Mystery Goo kontejnery. Teda, no, ano. Tak, teďka jak vidíte, náš Apoaps nabírá vážně na rychlosti. Každou vteřinu je to zhruba 100 000 metrů. Neboli 100 kilometrů za vteřinu, takže poletíme opravdu, opravdu rychle a poletíme opravdu dál. A právě teďka už se blížíme pomalu k tomu, že začneme zpomalovat, protože víme, že zhruba jsme měli být zhruba ve 40 skončit, takže trošku zpomalíme a zkusíme to udělat co nejpřesněji. Víme, že to mělo být zhruba nějaký 40. Tohle budeme teda sledovat, aby to zhruba bylo nějak takhle. A náš periaps je 70 000, takže ještě trošku popálíme. 50, 40... 30, 20, 10. Myslím, že to je paráda. To je těžká paráda, takže je to dobrý. Nicméně, když vidíte, teďka proletíme kolem měsíce, provedeme takový manévr, který by se dal považovat za gravitační prak, protože nás to vystřelí někam úplně dopryč. Gravitační prak si vysvětlíme příště, nicméně pak budeme muset ještě hodně brzdit. Paliva máme ale naštěstí dost, když se podíváme na tohle, tady máme ještě trošku, tímhle máme ještě trošku a zpátky neletíme. Takže v pohodě. Uložíme F5, váš kamarád, a zrychlíme čas, protože teďka letíme hodně. Musíme si dát pozor, ať jsme, měli bychom být, protože na planetě nejspíš bude několik center, se kterými se můžeme spojit. Doufám, že to klapne, jinak budeme muset vyslat ještě jednu sondu. Tak, v tenhle moment jsme těžce mimo Zemi, když vidíte, tady je měsíc, tam letíme a tady je Země, já říkám Země, on je to Kerbin, já vím. Letíme teďka těžce pryč a nemůžeme udělat žádný research, protože, nebo respektive research, nemůžeme dělat žádný výzkum, nicméně můžeme použít jednu věc a to je, můžeme použít teploměr. Podíváme se, máme High over Kerbin, tohle je za 12 vědy, odešleme. A to samé uděláme s teplotou, Log Temperature, za 8 vědy, odešleme a tady uděláme jeden Mystery Goo container, který nám pomůže, který mi dá celkem 6, což není zase tak moc, ale já zpátky neletím, což je v pohodě. Ano, jakmile to odešleš, nebudeš už moc posílat, vím, jsme těžce nad měsícem, odešli ty data, vidíme na mapě, že zelenou linkou jsme spojení, je to pořád v pohodě. A odeslali jsme nějaká ta data. Stále ještě odesíláme, už je to sklopeno. A právě teďka neustále přicházíme o energii. Nějaké sám, teďka nám to přibývá. To znamená, že já teďka můžu udělat jednu věc, že když vidíte, že mám 0,83, já když se postavím kolmo, vlastně já jsem víceméně kolmo, tak nad tím přemýšlím, k tomu slunci, tak by to mělo ještě trošku vzrůst. Lehce, ale myslím, že... Zase takový velký rozdíl, no jsme nezhruba na 90. Když vypnu SKSK a dal bych dihibernaci, což teďka dělat nebudu, ani nevím, proč, jak se hibernace dělá, tak ještě trošku nabijeme, ale myslím si, že než doletíme na měsíc, tak budeme mít spoustu. Takže, zrychlíme čas, F5, uložíme a letíme zase trošku blíž měsíci. Tak a zhruba někdy teď se dostaneme k měsíci. Jakmile vstoupíme do jeho gravitačního pole, tak se přepne hudba. Tak. A jak vidíte, právě teďka jsme u měsíce, jsme těžce vysoce nad měsícem, takže můžeme provést další výzkum. Baterky se nám mezi tím nabily, protože jsme zrychlili čas. Takže dáme si log temperature, jsme nad měsícem, to máme 11 a log temperature to máme 16. Velmi, velmi zdarma. Tak, to máme teda spoustu dat, které jsme odeslali. My teďka uděláme jednu věc. Vidíme, že poletíme kolem měsíce a pak poletíme pryč někam dopryč. To my nechceme, my chceme udělat manévr, který by nás dostal k měsíci, takže zpomalíme. Tak a dáme to zhruba, ať je to stejné, což znamená zhruba, kolik máme tady. Máme nějakých 18, to je v pohodě. Víme, že budeme pálit 25 vteřin, tahle fáze mi vyjde ještě na nějakých 57, takže jsme úplně v klidu, nicméně pálit budeme až za hodinu, za celou celičkou hodinu. A to znamená, že to trošku zrychlíme, ať tady nečekáme nějak ultra dlouho. Tak, teďka bychom měli být ještě pořád poměrně vysoko nad měsícem, což znamená, že se podíváme, jestli nemůžeme provést nějakou teplotní tuhle. To znamená high over the moon, tohle už jsme dělali, odesíláním dat už nic nezískám, kdybych to získal zpátky, tak ano. Takže počkáme, až přiletíme trošku níž. Tak, pořád máme signál se Zemí, což je super, což jsem ani nečekal. Tak, a teď jsme, a kruci, já jsem to podělal.
Nevadí, budem pálit. OK, začneme pálit. To znamená, jdeme na manévr. Vím, že mám pálit 30 vteřin, měl jsem začít pálit v 15, ale je to jedno. Začínáme pálit teďka a jsme u měsíce, dámy a pánové. Není to krása, je to nádhera. Mezitím, než uděláme manévr, můžeme provést nějaké to měřeníčko. Vidíme, že jsme near moon, což znamená, že jsme poblíž měsíce. Odešleme nějaká ta data. A odešleme ještě teplotní data. A odešleme ještě jeden mystery goo, protože jsem si vzal schválně 3, který je za 12, to je v pohodě. Tak, za chviličku je manévr hotový. A přerušíme motory zhruba někdy teď. A když se podíváme na orbitu, tak vidíme, že jsme krásně kolem měsíce. A to je fantastické, protože právě teď jsme už teďka získali spoustu dat. Spoustu dat. No a teďka teda ten manévr já můžu vypnout, protože už ho úplně vysloveně nepotřebuju. Naše spojení se Zemí za chviličku skončí. Tak já si to uložím a trošku to zrychlíme. Teďka není třeba nějakým způsobem, protože já budu přes planetu a přes planetu se data moc osesílat asi hádám nepůjdou. Ano, ztratili jsme spojení se Zemí. Otázka zní, můžu já vůbec ovládat teďka loď, když jsme ztratili spojení? Zdá se, že nemůžu. To znamená, že já ani teďka loď neotočím. Kdybych chtěl. Můžu zapnout motor? Nemůžu. Ztratili jsme úplně jakýkoliv kontakt, co znamená, že pokud bych chtěl udělat tady tuhle záležitost lépe, tak bych potřeboval ještě do vesmíru vystřelit jednu sondu, která by sloužila, která by byla na vyšší orbitě, která by byla někde tady a ona by ten můj signál přestřelila. Tak to budeme dělat nejspíš, když budeme na jiné planetě. Tady to dělat nemusíme. Takže prostě jednoduše počkáme. Teďka je to satelit, který prostě sedí ve vesmíru a čeká, že ho něco probudí. A za chviličku se napojí zpátky na Zemi a my ho budeme moc ovládat. Zhruba někdy teďka bychom měli vidět Zemi a už se napojujeme a už jsme zase ve spojení a už zase můžeme ovládat naši lodičku. Fantazie, to mě strašně baví. No a teďka teda máme několik možností, co můžeme dělat. Chceme sestoupit a chceme zabrzdit. A to můžeme udělat na jednom místě a já to chci udělat tady za A, protože budeme moct odesílat data a za B, protože budeme na studné stránce. Takže, trošku zrychlíme čas, jen tak decentně. A přistaneme zhruba někde tady. Pokud by se mi to podařilo, tak by se mohl možná přistát na dvou místech zároveň, ale nebudem to komplikovat, myslím si, že v tomhle směru to není potřeba. Takže jsme teda na světelné stránce, máme tady na měsíci den. Zpomalíme. Máme zpomaleno, ideální, uložíme a začneme brzdit. Jak se přistává? Velmi jednoduše. Zapneme SAS modul, dáme retrograde, což je prakticky přesná strana, kterou neletíme, no a začneme přidávat palivo, nic víc to není. Máme ještě pořád spoustu nádrže, spoustu paliva v tomhle. Jak vidíte, za chviličku, ano, už mi to teďka píše, že za chviličku přistaneme. Já chci využít prakticky spoustu paliva, aby jsem přistál zhruba někdy sem. Protože teďka, já bych nechtěl úplně přistát v tom kráteru, protože ten kráter vypadá poměrně tohle. OK, přidáme, zapneme na maximum, zpomalíme ještě trošku víc. My budeme přistát zhruba stejně někde tady, jo. Takhle. Tak a jakmile dojde palivo, což bude za nějaký 12 vteřin, tak je to hotovo. Fajn, vypneme palivo, víc toho nepotřebujeme a teďka oddělíme další část. Tohle už teda potřebovat nebudu, tohle ať si letí kam chce a my půjdeme na přistání. No a teďka to bude poměrně jednoduché, protože my vytáhneme nožičky, co znamená, že dáme si gear, mi to tady hezky vyjede, výborně, můžeme teda přistát, fantazie a teďka můžeme se podívat, jestli nemáme ještě nějaký experiment, vypadá to, že nemáme. Anténa, vypadá to, že vidí na Zemi, tam je teda naše loď. Kde je Země? Já chci vidět, tady je, podívejte se na to, jaký obrovský kus cesty jsme ušli. Fantazie. No a teďka my postupně začneme klesat. Trošku to zrychlíme, protože nějak není potřeba. Samozřejmě bychom mohli brzdit procedurálně, ale to je to taky, co budeme dělat. Takže zapneme pomaličku, nefungují motory, proč? Protože nebyl zážeh. Zapneme motory a začneme lehce zpomalovat, protože musíme přistát, jo. Bez toho to nepůjde. Dále vidíte padat naše trosky. Těm to ještě chviličku bude trvat, protože furt jsme poměrně vysoko. Začneme lehce zpomalovat, protože chcem přistát zhruba někde tady, tady je to rovné. Tamhle to za chvilku bouchne. Padá poměrně rychle, my začínáme hezky zpomalovat a teďka přichází na scénu přistávání. To není nic těžkého, myslím si, že to zvládne poměrně každý, když máte pár pokusů k tomu. Prásk. Tamhle to explodovalo, ve vesmíru se ale nepřináší zvuky, protože to je vakuum, takže tahle hra je jeden velký podvod. Tak, jsme velmi nízko nad měsícem, podíváme se, jestli nemůžeme odeslat žádná data. Nemůžeme, škoda, nevadí, takže teďka půjdeme normálně na přistání. A vypadá to velmi dobře, dámy a pánové, nemyslím si, že s tímhle bude nějaký velký problém. Jak říkám, možná by se nám dokonce podařilo s tímhle dokonce odletět zpátky na Zemi, kdyby jsme byli trošku šikovní, ale myslím, že to nějak výrazně nemusíme komplikovat. Tak, jsme poměrně nízko nad Zemí. Nad povrchem, když budu konkrétní, a to uděláme k tomu, že anulujeme naši směrovou rychlost, což znamená nějaký náš vektor, který nás táhne do strany, a budeme teďka pomaličku, ale jistě sestupovat. Když vidíme stín, jsme pořád blíž a blíž, já teďka začnu ještě trošku více zpomalovat,
ale jen tak ať. Když se dotkneme 5, kolem 10 je to furt v pohodě. Tak. Jsem trošku přehnal. A máme přistáno. Dámy a pánové, vítejte na měsíci, dokázali jsme to ve velkém stylu. Dokonce, když se podíváme na mapu, tak jsme spojeni se Zemí a veškerá data, které tady pozbíráme, můžeme odeslat. Samozřejmě, když měl Kerbala, tak teďka pozbírá vzorky a tak dále. Nicméně, myslím si, že v tomhle směru na ukázku, jak se dělají dělat neřízené jednotky, tak je to výborné. Tohle je ten nejzákladnější sonda, kterou můžete vydat. Takže, log, máme 30 vědy, jenom za to, že to odešlo. Kdybych to dal, tak to je 50, to je teplota. Teda to byl tlak, tady máme teplotu, za to máme 24, to se odesílá, bohužel se to nenatáčí, takže možná nějaký signál. V každém případě baterie máme ještě spoustu, to myslím, že bude teda stačit poměrně hezky. Tak, teďka uděláme další věc a to je Mystery Goo, který nám dá také spoustu vědy. Tenhle nám dá pouze 15, no bohužel, tady je obrovská ztráta, to nám ale nevadí, co znamená, že tohle odešleme, stejně jako jsme odeslali cokoliv jiného, výborně. Fantazie. No a teďka ten největší poklad a to je tady tohle. Ta nejtěžší věc, kterou jsme sem táhli a to je Materials Bay, který nám dá 44 v základu. Kdyby jsme to dosáhli domů, tak 100. Kdyby jsme to uchovali, tak ještě více. Což je bohužel škoda, že to nevyjde víc. Ano, odesla data, ale tady je to víceméně všechno, co můžeme udělat. No a takhle jsme se dostali na měsíc. Dali jsme si sondu, získali jsme tohle a já myslím, že můžu udělat jednu věc a to je ukončit tenhle let. Protože prakticky my toho nic nepotřebujeme. Dáme si Space Center, já to můžu. Tak já přesně nevím, jak funguje ten hibernační mod. Kdyby jsem to chtěl přepnout, ano, hibernace. Zapneme hibernaci, ono to teďka nebude nic moc dělat, ale bude to šetřit baterii. Nicméně já to asi nechám, protože tady myslím, že není třeba. Ono se to postupně nabije samo, protože slunce je teďka úplně kolmo na veškeré panely, to je jedno. Jdeme do Space Centra, zpátky do našeho bezpečí. A podíváme se, že budeme mít vědu, kterou jsme tady tohle získali. A jak vidíte, máme 257 vědy za tady tenhle výlet, který jsme udělali. No a za to si můžeme nakoupit spoustu nových věcí, jako nové palivové nádrže, nové motory, které, podívejte se na to, jak tenhle krásně, podívejte se na to, jak tenhle funguje ve váku 250. Ten předchozí, který jsme měli my, jo, tady tenhle, má 60. Tenhle motor ve váku je totální dělo. V každém případě tady spousta věcí, které se ještě musíme odemknout, ale to si necháme na příště. Dámstvo a panstvo, díky moc, že jste tady se mnou dneska byli a doufám, že se společně uvidíme i u dalších Kerbalů.